Tak, máme rybu. Paráda. Krásný potočáček. Tak pojď, pustíme ti rovno. Tak. Takovýhle krasavec. Tak stál tam pěkně zaparkovaný u toho bordílku. Krásný záběr nám dal. Další krasaveček. Tam mám krasavce, he? Ale to jsou záběry jemné. Tak a je tam. Spadl. Ale pstruhé král. Či několika ty dneska. Tak ještě zkusíme jedno. Ty časy ven, ty kokos. Tak toto jsem tu nikdy nechytil ještě. Tak, jsem doma, pojďme si to trošku vyhodnotit. Byl to krásné zahájení sezóny. V Polsku se začíná o měsíc, skoro o dva měsíce dříve jak u nás, takže je to výborné, člověk si má kam zajet. A dneska byla poměrně teplo, bylo nějakých 6-7 stupňů. Hory ještě byly pod sněhem, ale v nížinách sníh už nebyl, tím pádem nám ten sníh pomalu jde do řek. A taky řeka podle toho byla zabarvená, byla taková lehce šedá, to znamená aktivita ryb pomalejší, ryby pomalejší, i ty záběry byly takové velmi jemné a na to se člověk musel přizpůsobit, musel zvolit správnou nástrahu. Já jsem dneska to vyhodnotil, že prostě za mě streamer bude nejlepší a technika, kterou jsem zvolil, stahování, uvidíte na videu, nebo jste viděli na videu, tak fungovala. Bylo to fakt super, dokázal jsem za ten den dostat si 30 záběrů, z toho jsem vytáhl 15 ryb, z těch dalších 15 mi prostě spadlo většinou při zdolávání, jak jste viděli na videjkách. A ryby to vesměs byly 30 cm plus, největší měl něco přes 45, takže fakt jako krásný den.
Akorát je prostě se vždycky potřeba nad tím zamyslet a nejenom furt tam házet kuličky nebo tahat rychle toho streamera, protože bylo spousta rybářů dneska na vodě a nebyli tak veselí jako já. Většina těch rybářů, když jsem se jí ptal, byla buď bez kontaktu nebo s jedným záběrem, s jednou rybkou. A je to prostě o tom, že málo kdo přemýšlí nad tím, že prostě opravdu ta ryba potřebuje nějakou teplotu vody, potřebuje prostě nějaký komfort k tomu, aby bez problémů žrala. Dneska to bylo spíš opravdu o tom být trošku pomalejší, trošku více si s tou prezentací vyhrát, trošku i s tím vedením si pohrát a pak přicházely záběry. Takže za mě to bylo dneska super, já jsem si to užil. Doufám, že se vám líbilo videjko a přijďte za mnou. Na konci března bude velký vazací seminář tady u mě ve Fly Fishing Mania. A jinak už začínáme zájezdy, takže co 3 týdny nějaký zájezd. Takže držte se a těším se na viděnou na For Fishing. Budu tam, bude tam stánek a jako bonus přijede za náma Tomáš Sýkora, který pátek, sobota bude u mě na stánku a budete se ho moct na cokoliv zeptat a budete si moct podebatovat o jeho skvělých materiálech. Tak jo, mějte se, čau.